Takže ahoj, dobrý den, vítejte u mého dalšího videjka, tentokrát ze hry Sim Simulator. Nyní se nacházíme na naší nový lince 3, která jede z hlavního nádraží na Červený vrch. A máme tady plno různých novinek, to si v příštím díle všechno ukážeme. A si dám pantograf, si zvednu, že bez toho tramvaje nejedou. A máme linku 3, která jede na Červený vrch, je to úplně nová linka a je tu nový T3RP z Ostravy, Solovus a Souprava. A je tu plno různých novinek a to si během ukážeme, ale nyní si ukážeme tu jízdu. Teď jsme na obratišti hlavního nádraží, je to celý předělaný. A je to podle, jestli vám to trošku něco připomíná, tak sídliště Barando. Za náma jede další KTčko z Ostravy. Ne, TTS6. No je to KTčko z Ostravy. Jakou linkou? Taky dvojka. Nemocnice v Řesiny. No, takže máme tady plno novinek a to si ukážeme v příštím díle a je to verze 1.7.100. Úplně nová verze. Je tady plno novinek, to si potom tady nová trolejbusová linka 42 a nový trolejbusy 32 TR z Opavy, z Jihlavy a z Pardubic a plno různých jiných novinek, takže si to pak všechno ukážeme a dneska si dáme linku 3 na Červený vrch a máme, hele, vyjde Plzeňská T3RP, linka 3. Nastavíme si tramvaj. Bratislavskou 30T. Zařadíme, řazení. Jo, už to asi máme. Asi zapnu navigaci. Přihlásíme se. A už bychom měli jet. A jsou tady nově upravený zvuky. Ne, když proč se brzdíte, tak to cinká. To pořád ještě neumím, musím se to naučit. Takhle je to blbě. No. Nic. Jedu blbě. Tak znovu. Ach jo. Tak znovu. Je teda jako sníček. A to je ta nová ostravská T3RP. A novinkou tady je, že vás to nestaví, že vás to staví rovnou na tu kolej, odkud máte jet. Dřív to bylo trošku jinak a teď už ta tramvaj stojí na tom přesném místě s tím směrem, kam máte jet právě. Takže pustíme Plzeňskou T3RP
A potom pojedeme my, no. Tak já už myslím, že už můžeme jet. Jo, já nemám. Jo, teď se málem čukuj ty tramvaje, ty jo. Hlavní nádraží. To je tady taková novinka, že jo. Zastávka Zvonařka. Zvonařka. Příští zastávka Palackého. Příští zastávka Milady Horákové.
Příští zastávka Veletržní. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Zastávka na znamení. Příští zastávka Fakultní nemocnice. No a to už vypadá jak Thomayerka. Vidíte sami. Takhle to na nás vykoukne. Jak se teďkom otočili. Jak tam podívejte. Fakultní nemocnice. Teď
Teďkom vidíte sami za mnou, jak teď pojedu tímhle tím předním pohledem, kdy uvidíte to mír. Příští zastávka, tovární. Aha, já jsem vykolejil. Aha, souprava vykolejil, doprava pokuta. Tak super. Zrovna u Tomérovy nemocnice. No, vidíte, za mnou je fakt Tomérova nemocnice, zrovna tady jako vykolejím, no super. No. No nic, takže znovu. Dáme znovu. No, dáme to bohužel od znova, no. Hoď se nedá nic dělat, no. Dáme to od znova. Takže pantograf si zvedneme. Kolega taky zvedá pantograf. Takže to máme. No. To budeme s navigací. Palubní počítač. A tady ty zastávky teďkom překročíme, protože už jsme jeli. Tak pojedeme pak, budeme zastavit, nebo to uděláme celý od znova, no. Prostě. Aha. Tady žádný cestující nejsou, to je tady ani to nebo. Hlavní nádraží. Aha, mě to ještě nehlas. No nic, já myslím, že by to asi pro tuhle ukázku asi stačilo. Doufám, že se vám videjko líbilo. Jestli dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček. Snad příště už na ten červený vrch nějak dojedu. Musím si to nějak naučit, musím si to nějak nacvičit. A příště si ukážeme trolejbus, takže to by bylo pro dnešek vše. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček. Aby se vám podobné videjka už neunikly. No a já se na vás těším opět zase příště. Mějte se hezky, ahoj.